No a Audi SQS7, jak jistě víte, je vybavena 8-válcovým motorem. Písmeno E pro mě bude znamenat ekologii, ekonomii provozu, nebo ekonomiku provozu, ekologické chování tohoto vozu. Tento vůz je vybaven 8-válcem a naftovým 8-válcem. A kolem naftových motorů je teďka strašná spousta informací o tom, jak velmi škodí. Každopádně Audi SQS7 je vybaveno filtrem pevných částic, je vybaveno střikováním močoviny AdBlue a spoustou dalších vychytávek, které mají snížit emise, přičemž výsledná hodnota 199 gramů na kilometr vůbec není špatná. A nejenom emise, ale pokud myslíte i ekonomicky, tak samozřejmě spotřebu. V Audi SQS7 jsou tři systémy, které spolupracují navzájem, aby vám snížili co nejvíce spotřebu v případě, že použijete režim efficiency, který by měl zajistit tu nejlepší možnou hospodárnost provozu. První systém a druhý systém jsou systémy, řekněme, technické, hardwareové. Ten třetí systém je potom takový, řekněme, technicko-psychologický a působí na vás jako na řidiče. První systém je systém, který Audi nazývá Audi Valve Lift. A jedná se o to, že odpojí jednu vačkovou řídel a 8 válců potom jede na 2 ventily. Možná tímto rozptyluju takové ty řeči o tom, že ty 8-válcové motory od Audi jsou všechny vybaveny vypínáním jedné poloviny těch válců. Není to tak. Vždycky za všech okolností jezdíte v SQS7 na 8 válců, ale s tím, že ta dvouventilová technika pomáhá výrazně snížit spotřebu, když nepotřebujete výkon. Pak je tady druhý systém, který se týká rozpojení převodovky. Když jedete z kopce s nějakým klesání, tak to auto má režim plachtění, to znamená, že rozpojí převodovku od kol a v podstatě to auto jede na neutrál. Pak je tady třetí systém, který je, řekněme, technicko-psychologický, kdy vás SQS7 upozorňuje na to, že není třeba už přidávat více plynu nebo šlapat na akcelerátor, na pedál, a že je třeba, když chcete jezdit hospodárně, pustit ten akcelerátor, protože se například blíží křižovatka, protože se blíží zatáčka a snížení rychlosti, protože vyjíždíte do obce. Prostě v těchto situacích je schopná SQS7 na základě GPS dat a podobně vám poradit a říct vám, jak máte v podstatě jezdit co nejhospodárněji. Každopádně teďka už je čas, abychom se věnovali písmenu F a na to se opravdu hodně těším. Tak a my jsme u písmene F a to písmeno F pro mě znamená fascinace. Ano, já jsem některými věcmi tady skutečně fascinován, některé věci mě trochu zklamaly, ale já bych se teďka věnoval těm pozitivním věcem, které stojí za to jako zmínit. A první, co jsem si vybral, je obložení dřevem, respektive tady tyhle ty dekorační lišty, které jsou v SQS7 nabízeny jako jedna z variant. My jsme zvolili právě tu kombinaci s manželkou proto, abychom trochu rozbili ten světlý interiér a zvolili jsme právě černý pianolak, ale o tom se nechci bavit. Já se chci bavit o tom dřevě, které tady vidíte. A to dřevo je vlastně černé Beaufort dřevo, je to velmi specifické vzácné dřevo, které se těží jenom na několika místech na světě a pouze jedna jediná továrna ve Spojených státech amerických dokáže to dřevo zkombinovat z pásky hliníku, tak jak vidíte na té dekoraci. Možná teďka vidíte na obrazovce taky to, jak se to vlastně vyrábí. Je to velmi složitý proces a je to velmi drahá výroba a je vlastně až s podívem, jak je možné, že tyhle ty dva nesourodé materiály vlastně drží úplně v pohodě pohromadě. Každopádně je to moc pěkná dekorace, je to moc pěkné i v kombinaci s tím černým pianolakem. A to by bylo dřevě. No a my se podíváme tady nahoru pro další fascinaci, která mě tady zaujala. Tyhle ty lampičky se dávají do Bentley Mulsanne. Tak tyhle ty lampičky našly si místo i tady. Je to velice zajímavé, v noci potom ještě okruží tady je osvětlené a zase to trochu více upomíná na to, že se jedná skutečně o prémiový produkt.
A tohle je taky zajímavá, zůstaneme ještě nahoře u stropu, tohleto zrcátko bezrámové, moc, moc pěkné, ono to možná té kameře tak nevypadá, ale tohle to se jim fakt jim povedlo. A když ještě zůstaneme nahoře u stropu, tak tady jsou až takové luxusní, pěkné sluneční slony. Ono už ten materiál, který tady je, ta stropnice, že je vlastně z Alcantary, už i to je takové zajímavé a velmi, velmi příjemné na dotek. A tady ještě můžu otevřít další, takže to stínění proti sluníčku je, dá se říct, dokonalé. Můžete si to nechat klidně i takhle třeba. Uvnitř, a to už je asi jenom doplněk, je pochopitelně zrcátko, make-up zrcátko s osvětlením. A to už asi je dneska ve všech vozech. Tak, to tady zavřeme. No a další věc, kterou teďka tady neuvidíte, je osvětlení přihrádky ve dveřích. A to osvětlení má i spožďovač potom a vy ho uvidíte teďka možná v záběru, který jsem si připravil později o něco. Tím jsem fascinován, to jsou prostě maličkosti, kde vlastně předvádí Audi, jak moc si cení toho zákazníka a jak moc pro něj dělá za tu cenu vysokou. No a pak tady jsou ještě nějaké takové drobnosti, které jsem si tady napsal do mobilního telefonu, které mě zajímaly a které bych teďka rád ještě vám vysvětlil a které mě fascinují. Za prvé to je naprosto tiché výjíždění infotainmentu. Tady, když se podíváme kamerou, tak to výjíždění infotainmentu je opravdu super tiché. Připomíná mi to CD mechaniky od Denonu. To opravdu bylo naprosto tiché a precizní a tady to je taky tiché a precizní. To je prostě něco, co je fascinující a co mě opravdu dostává. Hliníková dekorace na Bang & Olufsenu, výjíždění těch reproduktorků, to si ještě řekneme v Hi-Fi systému. A potom jsou tady ještě dvě maličkosti. První je, to si vysvětlíme hned v dalším písmenu, grafický digitální virtuální štít používá jednu z nejmodernějších čipových sad od NVIDIA a poslední maličkost, když máte objednaný ionizátor vzduchu, tak tu ionizaci samotnou si můžete pustit jak předu, tak separátním tlačítkem vzadu. To jsou věci zase, Audi muselo v tomto případě protáhnout doslova dráty, vytvořit nové tlačítko, úplně zbytečně dá se říct, že jo? Protože když tady spustíte ionizátor, tak v té kabině se vytvoří ionty, které vlastně fungují úplně normálně, jo? Takže nemusíte jako nemusíte mít separátní ionizátor vzadu, ne. Audi to udělali dokonce i tak, že to tlačítko toho ionizátoru je osvětlené. Tak, vítám vás u dalšího videa pod písmenem G se skrývá grafika, neboli grafický virtuální štít. A my si ho vyzkoušíme při jízdě, takže nebude to statická prohlídka, ale bude to prohlídka při jízdě. Bohužel vám nemůžu ukázat úplně všechno, protože když jedu, některé funkce jsou nedostupné. Tady tahleta část ukazuje teplotu kapaliny, součástí teploty v motoru, potom je teplota oleje. A co se děje tady v téhleté levé části a téhleté pravé části, to si můžete sami nakonfigurovat a ovlivňovat podle sebe. Začnu tou levou částí. Levá část souvisí především s palubním počítačem. Vidíte tady krátkodobou paměť, dlouhodobou paměť, která teďka je momentálně 7,7 litrů na 100 km za posledních 4300 km. A co je asi nejdůležitější a pro jízdu nejpodstatnější je asistence řidiče, tedy zobrazení vzdálenosti. Když se přibližuju k nějakému autu, tak se začne zvyšovat ten pás, který ukazuje v sekundách rozestup. A pak je tady ještě další část dopravní značky. To ukazuje aktuální nejvyšší povolenou rychlost a v případě, že je tam ještě zákaz předjíždění, tak se hned vedle ukáže i zákaz předjíždění případný. Centrální otáčkoměr s rychloměrem, se stupněm zařazeným a s režimem jízdy je specifický pouze pro SQ7. Žádná jiná Q7 tady toho ten otáčkoměr nemá, mají to pouze S a RS modely značky. Přičemž já mohu ještě tlačítkem View si zobrazit
celý ten virtuální štít v jiné podobě. A sice na levé straně mám potom otáčkoměr s zařazeným rychlostním stupněm a v pravé straně potom rychlost, kterou jedu. Využívám toho v případě, že se chci podívat na navigaci. Teďka navigace nám ukazuje úplný detail, ale já si můžu otáčením multifunkčního tlačítka na volantu ten detail oddálit a vytvořit si z toho něco úplně jiného. Přičemž, když máte k dispozici internet, tak já to zkusím tady nastavit rovnou, tak tu mapu, nastavení mapy, můžete dát v Google Earth. Takže já vlastně můžu teďka využívat jednu mapu, kterou mám, kterou mám v digitálním virtuálním přístrojovém štítu, a hned na to můžu mít ale ještě jednu mapu, která mi ukazuje třeba nějaký detail té mapy, výřez. Prostě můžu si s tím hrát, můžu to kombinovat podle sebe. Tlačítkem View se vrátím zpátky. Chtěl bych upozornit ještě na jednu věc, která je tady zajímavá. Tlačítkem Menu si můžete zvolit taky časy kol. Můžu si zvolit kolo s rozjezdem. Můžu sledovat rozdíl mezi posledním a aktuálním kolem. Statistika těch kol. Na pravé části toho digitálního přístrojového štítu si můžete nastavit v podstatě jakékoliv údaje, které chcete, takzvané doplňkové zobrazení. A vy tady máte možnost si zvolit, co přesně budete chtít na té pravé obrazovce. Tady nějaký cíl, který jsem si zvolil, 202 km, že tam budu 6 hodin, že tam je 14 minut zpoždění na trase a tak dále a tak dále. Takže tohoto mi ukazuje ta pravá část, a pak je tady ještě informace o tom, kolik mám zbývá paliva v nádrži, informace o přehrávané skladbě a úplně dole vpravo je potom takzvaný boost, neboli jak moc tlačit turbo. Tak. To je asi všechno k digitálnímu virtuálnímu přístrojovému štítu. Děkuji za pozornost a dostaneme se k dalšímu písmenu. Tak já vás vítám u písmene H. H jako Hi-Fi, protože chtěl bych separátně věnovat kapitolu přímo Hi-Fi systému. V tomto autě je Hi-Fi Bang & Olufsen. Je to systém, který má 23 reproduktorů, celkový výkon má 1900 W, tedy skoro 2 kW, a je osazen speciálním zesilovačem 3D. S tím, že má ještě funkci 3D zvuku, a ta funkce 3D zvuku je ovšem nepoužitelná pro člověka, který si zabývá Hi-Fi nebo chce vůbec jako fungovat v nějakém Hi-Fi světě. Tak je to hodně, hodně špatná věc. Rozhodně nedoporučuji ten 3D zvuk vůbec zapínat. Je to opravdu strašlivá věc. Já jsem si pro test tohoto systému vzal tento mikrofon speciální, který použiju právě spojení s kamerou. Zkusíme si pustit nějakou písničku. Já věřím tomu, když ten mikrofon nastavím do nějakého rozumného stavu, tak věřím tomu, že uslyšíte opravdu všechny frekvence, které máte, a uvidíme, jestli nám to YouTube nesmaže. No. Jedna písnička, můžeme si zkusit třeba nějakou ještě. Nějaké basy. Už to mělo být, ono to není, no to je nadělení. Yeah.
Safety systém Bang & Olufsen spočívá hlavně v designu a v kráse provedení. Když se podíváte na reproduktory, které jsou vyvedeny v hliníku, když si zapínáte motor, tak se ty výškové reproduktory automaticky vysunou. Je to všechno dělané moc pěkně a design tady opravdu vítězí. A kvalita zvuku je, jak jsem říkal, velmi dobrá, ale očekal jsem ji trošku lepší. Když se potom podíváme ještě na zvuk, tak tady si můžete nastavit klasické věci, jako je výšky, hloubky, subwoofer, můžete si nastavit předozadní prostor v tom vozidle, můžete si zapnout všechny ty zvukové efekty, o kterých jsem mluvil. Takže to by bylo hi-fi. Doufám, že jsem vám poskytl aspoň nějakou základní informaci o tom, jak to tady funguje. Je to moc pěkný systém z hlediska designu, zvukově je to tak 8 z 10. No a máme tady část, která se věnuje písmenu Ch, a to jsou chytrá řešení v tomto voze. No, co bych chodil kolem horké kaše, tady máme kufr, který se otvírá, zavírá sám při kopnutí. Zkusíme si to podobně jako u BMW, když se kopne do toho kufru, tak se tady otvírá. Při zavírání by tam měl být ještě zvuk, takže zkusím kopnout znova. Je tam zvuk. To je jedno z řešení, které se mi líbí. Není tak, řekněme, exkluzivní pro zrovna pro SQS7. Funguje u jiných typů aut, u jiných automobilek, ale moc se mi líbí a je to velice chytré a velice praktické řešení. No a další věcí a chytrým řešením je elektrické výklopné tažné zařízení. Které má ještě separátní motor. Vy můžete si to auto i snížit v případě, že potřebujete nižší nakládací hranu. To funguje. No, takže se vlastně sníží ta nakládací hrana. Potřebujete nižší, potřebujete převážet těžké předměty. Můžete si to takhle tou pneumatikou snížit, nebo se zpátky zvýšit. Pěkné, zajímavé a chytré. Další chytré řešení se týká sedadel. Sedadla můžete elektricky vyklápět, řekněme tu třetí řadu sedadel. A když je vyklopíte, tak už stačí pouze jenom zvednout opěrky hlavy. Ale zpátky už ty opěrky hlavy spadnou sami. Což je taky jedno z chytrých řešení. Když jsme u toho, tak tady tyhle ty dobře vytvořené tříborové bezpečnostní pásy cestující v třetí řadě se tímhletím způsobem velice rychle připoutají. Můžete je zase zpátky složit. Mají tady ještě takovýhle magnet. Další chytré řešení se nachází právě v této části světel. Bohužel zase ho neuvidíme úplně, ale já vám tam do toho určitě v nějaký takový malinký filmeček vložím. Jedná se o to, že když otevřete kufr, zavazadlový prostor, tak vlastně ve tmě v noci nemáte žádné osvětlení nikde. A tu chvíli přichází na řadu právě tohleto druhé separátní osvětlení, které nahrazuje ta světla blinkry, zadní světla, a vlastně v těchto těch světlech jsou potom už separované mlhovky. Takže jinými slovy, když máte zvednutý zavazadlový prostor, Audi SQS7 potom používá tu dolní část těch světel, jak jistě teďka vidíte na následujících záběrech. No, přesuneme se ještě tady a poslední chytrá řešení, která jsem vám chtěl ukázat a která jsou hodně, řekněme, komfortní pro mě, je umístění řadící páky. Přes tu řadící páku jsem schopen ovládat velice dobře infotainment a tu dotykovou plošku, která je tady, o které za chvilku. A taky tady máme, to je velice důležité pro mě, ovládání hlasitosti, potenciometr. Takže když potřebujete a jedete vlastně, odpočíváte s tou rukou, tak můžete si tady ovládat hlasitost, přeskakovat skladby, vypnout a zapnout rádio. Je to hodně, hodně dobrá věc. Já jsem se na ní moc zvykla, kdykoliv si sednu do jiného auta, tak to prostě hledám.